Čaute, vítám vás u nového let's play z nový hry, no ne z nový hry, ale z jiný hry, a tady ta hra se jmenuje World of Tanks. Jsem tu spolu s Matějem. Čautě. Ano, a dáme si pár bitev s různýma tankama. Odhaduji tohle, že by to mohlo být tak 25 minutový. No, zase to přetáhnu a bude to 40. Zdáme své lidi. Tak také 2-3 bitky by mohly být. Tak, no to je nějak málo, nemyslíš? Ne. To máš rovno 40, no, ne 40, 20 minut. No, dobré, nechaj to dobře. Takže, co se vezme za tank? Tak máš dajaký tier 5. Nemám. Ty si, tak čo tam máš? Povedz. Já mám grilla, A20 a T50. To je všetko? A T34? No to tady mám taky a IS-ko, jenže to... Tak ber Pantera. Tak, ne, zober grilla, tak. Zober grilla. Dobře. Já zoberem kávečko. Ty bylo FPS mi klikli na 15, 6, 5. Přijat čítání, ty 5 FPS, 17. Čo to až také hrozné máš? Jo, ne, už mám 30, no. No, ono to většinou tak na začátku, na rozhraní té bitky ti to klesne. Ne, ale ono to pořád skáká, ono se to pořád otevírá na víc a na méně. Vždycky se to zasekne na 30, pak se to zasekne na 60, no tak mám 60. Ty si. To je dobrý. Tak vidíte, já i Matěj to hrajeme na plnou grafiku. Máme docela... No, mě nevidíte, takže... Dáme takový to růžový, oranžový spíš, dáme. Dáme 11. No. Star Wars Warfare. Snad ne, se máme. Tak ale Kryma, ne? Já si ale já si myslím, že to ještě mě místečko. No s Artenou to nebude moc záživný pro diváky. Tak veď skry sa sem alebo sem, lebo tu keď pôjdeš, tak tu ti bude co ten kopec brániť v streľbe. A pozrime sa už prvý pán na holenie. To je jeden sa postaví predo mňa. No, ešte som ho aj podpalil. Toto je super. Z prvej strely. 182 healthov mu zostalo. Ten toho už veľa nenarobí. Vysknem to. Vedla. Škoda. Tady máme Arolo. Tam mastí toho Churchill, ty byla ale brutálně. Toto je. No a toto teraz. A je můj. Není, oh my god. A jenom je běžná. No, pozor. Nahoře, koukám. Směr sem hore. Tak, prvý kill. No, len pozor, mier sem na to. Na tu T34. Já na ní měřím. Takže je pryč. Spotni. Tak ja nie som spotter. No už to odrážam. Bieď a... Hej, vyjeď a nechaj sa nastrieľať. Tak no čo? ja. Dačo tam je, čo má sloli po 100 healthov. Určite tá T20 so základným kanónom. Výborně. Máme první kill, loši. Takže, už tady máme jedno. Ty kokso, ja mám akú dostrelanú väžu. 1, 2, 3, 4, 5 zatiaľ zasahov. A ešte žijem. To je pekný, no. Ale mne jde hlavně o to, ať mě spotneš. Tak ja ti nespotnem do 350 metrov, tak to je... No počkaj, si teraz tu ide Panther, tak ten to schytá. Tady máme jakého nuba. tak to dostane nějakou. No tak ten už není nič. Panther. Je vedle. Je tak nepřesnej ten grill, to je strašný. Tyjo, sejmou, to je jasný.
To je 1 HP. To běže VKčkou, ale tam kolem mě krouží a vyžere nám ho. No tak druhý frag. Ale mám FK, KV1. Já tak nesnáším VKčko, to je 2080. Je rychlý a s tou jeho houfnicí. No, hufnica není až taká dobrá na něj. Koukal jsem si mu. Já myslím, že jsem sejmul svýho, tyjo. Já tady mám tady to KVčko. No, čo ešte tuto hore, že by tu ďalšie KV1S s plným autom. A mám tě. Jo. O, pekne. Výborně. A, tu je. Pozor, mier sem. Tak jo, nebo ne. No, 400 damage. A, no toho už dáš aj ty. No to bych dal, že já se netrefím jako vždycky, no to říkám. No, máš ľavé ruky. Spíš levý dělo. Já bych ho usenul. Ježiši. Ukázat celý. Ty kukso, podletelo ho to. Bum. No, Krása. pekne, 11 healthov. Tak. No teraz naramujem ho, No, kurník. To sú ale vyžírky. Tyhle ta M41, ta jejich antena, to se docela dává, tyba. No, pozrime sa. T20 tu, toto. To trvá trochu To je stred. 20. Já ji dám na 1 ráno, pokud se trefím. No, vysnajpím M6 snipe. No, je pryč. No dobre, jde traknite. Buch, no super, 350 damage z jednej. Já jdu po něm. Jesko. No počkaj, idem ti vyspotiť tú T20, čo je tuto. To by byl rád, kdyby mě spotil. Dúfam, že tam bude. No, že to Jesko tam přijede, ale přesere, ale vyžere. Počkaj, ja ho teraz strelím, lebo hodilo by sa nám dáke také. Já bych ho trefil, kdybych ho trefil, jak je... Kurník. No vedle. To, ja som ho zase podstrelil. No, tak škoda, tak už to možno nebudú brať čive zbranie. VK-31T. Toto. Strelilo. No zrovna tak se bojím to tě vytřet. už bude natesno iba. Ta M40... Ta M40... Tu už bude tuto. No jasné, jak som hovoril. To by sme mohli ešte dať toto. Bratčivé zbraní. Super ocenenie. To bych musel zabít já. Nie. Veď tu artilériu ty máš venčiť. Výborně, jde trák. A jo, a teď mám goldovky. No vedle. Tak to máš. Půl centimetru vedle něj. No. Kdyby... Už to je trak, no. Idiota. No, Tak. víš. Ja som si počkal, kým tam... No, škoda, jeden frag a mohli by sme mať bratčivé zbraní. No čo už. Já beru teď TPG, no si trochu zajezdit. No dobre, tak potom zoberiem aj ja. Čože? VKčko má pekne. Teď paginu beru. Hlídka, scout. Teď paginu ber. Dobré. Nemusíš tu kričať. A nekřičím. Nie, vôbec. Ty paginu ber. Nenapaduj mě a dělej ber, to je paginu. No. Tak ju tam daj. Ne, já jsem tam nedal. Dobre. No, dobre. Tak bude sranda, ty. No, proti takým IS-3, ty rozsvičky. Máme humela, kde jsme dobří spoteři. A jediná šita, co tu je. To jsme my, jsme borci. No. Tak nesnáš ten fraps, buď mi lokne frameratey na 30, anebo na 60, co to je, ty no, pořád co to dělá podle svýho. No dobré, tak potom si... Tak potom získaj bandikem, to je o dosť lepšie. Když to točí. Dobre to točí. Lepšie jak toto, Fraps. Malej střích. OK, jsem zpět, to vás nebude asi jedna.
No to je krása. Jdeme tam za to. No veď kam asi. Za ti protitankové bariéry. To nám jede. No tak ten nás nedoženie. No to já dožere, protože jsme měli kopce. On jede tam snad 2. No tak hej, ale nie z takéhoto kopčeka. To je ozaj iba taký pahorok. Nič. No, teraz nás... My jdeme za sebou. A teraz kam? Vidíte tu fyziku, to je jeden niečo super. Ty brálo, to asi na videu. Jak prase to tam. To ešte. Nezastavuj. Poď rýchlo. Já jsem to musel trochu zastavit, aby nás bylo slyšet, víš co? No, dobro. Nech ten Hilken... Pozrime ten sa. Hilken jde za tebou. Umel. Aj Panther 2. No, Panther 2 nám tu dávají. No, Hilken, ta nám pomůže. Pojď na. Ty bláho, pojď. No, super. Umel sa už vystrelil, takže ten už nebude robiť. Výbuch poškodil jeden z našich pásů. Nehneme se z místa. Tak. Pořádný zás. Tak. Vyřídili nás. Musíme okamžitě ven. Vidíš, stáva sa. Panther 2 taká kempa hnusná, ty bláho. Aby zhebol. Sej mi ho. Počkaj, sem ide typ No. o chvíľu. Sej mi ho, on se otáčí na druhou stranu. Oh, Nič, no damage. počkej, kouknu. Kouká se tam. No ja vidím. No tak veď, aspoň pomôžem našemu týmu odlakať. Neviem čo používa, ako že by auto aim. No a mňa si chlapče nepodáš. No, Oh, Jackson. Fakajda. To bolo hlúpe odo mňa tak tam stáť na tej rovinke. Tak ber 8. No dobre. Tak jo. To je 34. Tak, dobre. Môžeme. No, docela pekný matchmaking, no, pojď je vytkám. To je 30, ty Ako pre teba super. Pre mňa je to To je hroza. 30, to vypadá stejně jako já, akorát, že má silnější dílo. Ale vypadá úplně stejně jako já. Nie, mne sa tak zdá, že ona má rovnaké dielo ako ty. Má? Ne, dělo ne, ale víš, ano. Nie, aj dielo sa mi tak zdá, že má rovnakú. Rovnaké, no. Že by ubíral 400, ale měl by rychlejší. Tak mne sa tak zdá, že je mu iba rýchlejšie nabíja, a to je tým, že má inú väž napríklad. 16 za minutu. Neviem. Místo 4. Ja neviem. Mluv! Veď si to rozklikneš potom v garáž, že Pojď do města. tak ja som sniper a medium tank, tak ja nemôžem ísť do mesta. Ale padaj do města. Ty máš ísť do mesta. No a ty taky. Nie? Čo si? Já tam nejdem. No tak sám tam nejdeš, pozri sa, idete tam 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ježiši, Ty tam idete. Ty jsi vyboural tohle jak tygra. A ježiši, fuj, to je 29, fuj. Takový dívne, vůbec nevím. No to Tiger se základní těží. no, Baby Tiger. Nie, to je, jak sa to volá? Ale čakaj, ktorý Tiger? Aha, tak to je ten Baby Turm. Daj si pozor, lebo tam ide dajaký tank, teraz som si nevšimol, že čo to je. Tam si dávaj medium tank, aké si tam sa žení. Vypadá to, že je to šlo přímo z krce. Máme další.
Neukazuj, daj si pozor na tú stranu, sem, tam je M103. Právě tam koukám. A my tady mám jak ty gráši, tady mám No, už ti tam ide naspotiť. Už tam není M103, tá už je mŕtva. Ďábel, my jsme ji už vysekali, to nevíš. No tak ja som sa zabudol pozerať na tabuľky. Ja To sa bych ti teraz doporučoval, aby se koukal. Tak na tabuľky ti to je na nič. Skôr na mapu ti to treba pozerať. Aby si vedel, že ako prebieha tá hra, že kde sú aké tanky. Na mapu si musíš pozerať. Dostal kámo, dostal. Hej, teď má úplně krásný, že mi čumí jenom tak. Tá hrubo pancierovaná väža. Dostali to. Ty byl kolik má ta T-30 na tohle? Pancíř. Takisto jak ty. 279 sa mi tak zdalo. Podvozku. 102. Podvozok má, to je klasický starý heavy tank, to je len pre miest. Pre miest. Takže ta T-30, ta T-30 mě prostřelí. Tak hej, lebo má to, keď má goldy, tak to má priestor nosiť viac ako akýchsi 200 metrov. 300 mm na 100 metrov prestrely, tak ako, neviem. Vyřadili jsme je. Krása. 32. Bolo to vyžírka, či normálny kill? Nevím, já jsem střelil ten klip stejně, že já jsem možná úplně něco méně. Dobre. No veď, to sa pozrieš potom. Pozrieme sa artiléria. Neprošla skrz. No a ešte Hummel posledný. To je bojem. Tady je zahulíno, to je strašný. No, tu je. Dávaj. Na mém kanále určitě vyjde jedna párka mapa, to jsme natočili s Drekem, takže se těšte. Myslím, že vyjde po tomhle. A 100% vyjde po tomhle, no, 42 000 krásných. No, tak to spíš, keď máš premium tank. Tak znovu ještě dáme jenom 8. Pojď. Teď se nám dařilo, takže pojď. No, dobre, tak. No, krása. No, top tanky, super. To bude možná lehčí. No, type, tyve, tak to nesnáším. Typ nebo type? Typ. Prečítaj to normálne, typ. Type. Ty budu říkat type. No, alebo tak. Normálne typ. Žiaden type. Nevidíš tam žiadne A, I. Napadl asi sem. Tak asi tam najskôr, keď budeš krytý proti artilérii. Len to, že jediná artiléria to je Hummel. No a tady vevnitř, nepůjdu tam. Pojedeš tam taky? Budeš? Ty sem poď, ja pôjdem sem a ako ti pomôžem to obísť dookola. Že ich obídem, Tak dostal... proč jednoduše nepojedu tady středem? Tak nie, lebo tam zase nebudeš krytý proti artilériám a tam si na otvorenom priestranstve. Tak tam jedine sniper a medium tank tam má ísť. Ty choď radšej sem. Tam ťa bude treba viac. Tam určite stretneš nejakú T-32 alebo nejakého IS-3 alebo T-29, takže ty sa s tým musíš stretnúť. Pěkně ze skály, ale tam jde, tyjo, nikdo nejede. No tak tam stačí len pár sniper tankov, nejakého heavy tanka, aby ti tam stopovali. Nič iné. Tuto by mal byť ten hlavný útok. Což je nějaký chytrý, myslíš? Tak vieš, ty to koľko hraješ? Ani necelý rok? A ja už určitě. Rok, jo, rok a pol. Rok a to rok, prosím mě 3 roky. No určite, Ja som ani hral. toľko nie má táto hra, tak čo chceš? A má. 3 roky. Já jsem to hrál Ne. předtím. Jo. Já jsem to začal hrát ještě. No. Ta VKčko nás potí jak prase. Tebe to nič neurobí, keď budeš krytý proti artilériám, takže to máš jedno. Poškodili jsme její pancíř.
383 dostal. No a teraz sa pohybuj. Od Snipu som dostal. Bláho. To je pěknou štamastiku, kámo. Třeba by pomoct s tím typem. Ty nestaraj sa o typa, pozri sa čo tu je. No, jenže ze strany mě tady šmejdí type. No typ! Ježiš, type nebo typ, je to... Tak hovor tomu jak chceš. Nebudu tomu říkat type. Tak to máš jedno, nie? Typ. Budu říkat typ. Jako tohle je typ. Typ. No tak už teraz sa nemusíš bať od toho typa. Len ja hej. Pomoc, no, s KVNS-kou, no ty bláho, no my jsme dead, kámo. A Tady je jich tolik. no len ja by som potreboval tu trochu pomoc. Nepřátelský tank zničen. Pořádný zásah. No dobre, tak toho sa nemusíme zabávať veľmi. Tak. No teraz ti idem na pomoc. No tak to bych ti doporučoval, kámo. Tak ale neukazuj sa tam. Stoj na jednom mieste a raz za čas Dostali nás. vykukni. Musíme Já okamžitě. to nebyl kam jet, kámo. A škoda. Já jsem pro všechny jsem najitoval, takže čekej. Ale Maliký zas žiadne... střih. No vím, že jsme spěli takový menší střih, někdo nás vyrušoval. Teda mě vyrušoval. Volali mi, no tak bereme zase tep a jdi najde sranda. No. Tak. Už by sa mi zišla nejaká tá T52, keby som Jo. už mohol. No už iba 30 000 XP, no čo to je? Jenom. Takých 200 bitiek. No tak tohle je docela slušný matchmaking, tak tady teď poškodíme v pohodě. No. Každýho i KV2 úplně. Jaro. Tak to je v pohodě. Kam pojedeme? Pojedeme asi sem po louce. Čo ja viem. No ale tu nie, tam nás si hneď v prvých pár sekundách rozsekajú. Ja by som išiel skôr je tu, Takže tak tam jedeme. cez tú uličku. Vieš, lebo keby sme išli túto z začiatku sem, tak oni, tam je ich nahusto. Naspotia nás a všetci pôjdu po nás. Čo iné by chceli. A budu tam první. Banzaj! Pepej. Pepej maket. Pepej maket. Takový drift. No, tak to. Tě Pepej. No, dúfajme, že tu nič nestepne. No, KV2 BDR. Super. Vypadá to fajn. Tady bychom jich nestřetli, tak by to bylo OK. No hej, lenže určite tu stretneme. No, pozri sa. Už PZ3. No, To jsme to je- rozsekali oba dva. Churchill. No, tak toto. Tu my obidva aj nerozsekáme. Sme príliš... No i když čakřem na rychlou. Bacha! Kurva! Vykačko! Tady byl. Jsi mě nevšiml. No, tento má minul. No, už má Bacha! zase. Bacha! Vole, já jsem dead. Naši má... No, on mě dignul. Náš má jeden strelel. Ako... No, hecer. Škoda. No super, ty toho musíš dať. Tahle se odrazila. No, tak to si urobil No, hovadinu, keď no, ideš takto cez no. toto. Ne, to ne! Ne, on mě sejmi.
Zasáhli nám motor. Nemůžeme dál. Motor, tak to je to najhoršie. Jeden z pásů Opravy nemáš. vozidlo zničeno. Tak to bolo. Detraknul. Kdyby mě nedetraknul, tak by to bylo OK. Dobre, tak. Čo ja viem? Máš jako semičku? Ale počkaj, ty so 7 pôjdeš maximálne proti 9, tak zoberiem humla. No. Ber humila. No a koľko už natáčaš? Ty vole, já nevím. ani mě to také nezajímá. No tak po tejto bitke by som to mohli už stopniť. Ještě to je málo. Nie, to už stačí. Ale. To chceme 50. To je krutý, tak já jsem se ho chtěl koupit, no nevím, že. No to není krutý, je to papier. Je to papier a má tu žiaden kanon. Že dokáže něco málo odrazit. Čo si? S klopením, jo, já jsem si koupil. Ale počúvaj, dobre, ale je to 8, ty pôjdeš proti 8, 9, 10, chápeš? Oni tam nemajú nič pod, povedzme, 100 mm prejbujenosť, takže to je zlý tank, to nie je dobre. Jedeme. Ale teď zlevněná, to stojí jenom 23. No, nedá sa kúpiť. No, za goldy sa už nedá kúpiť, škoda. Toto už je skôr artefakt. Ne. Tak hej, ale to je iba teraz ako vianočný darček, alebo dač také, aj to vôbec Ale, nie darček. ale stojí jenom 23 těch eur. No hej, len to len teraz dali ako taký vianočný balík, lebo to už sa nedá kúpiť, vieš. No to už nikdy inokedy nekúpiš, maximálne ešte teraz na Vianoce, to už je iba ozaj, že starožitný tank. Už... Tak, proč mě? Tak, si ty ideš do mesta, tak no, uvidím, ak tam budem môcť strieľať. Teď už sám, jo. Jenom za skolkama. Nechoď už ďalej, od toho nechoď ďalej. Jo. Tam aspoň budeš krytý, budeš ukazovať iba vežičku a to je tvoje najlepšie pancirované miesto. Postoupím. Je to tak nepresne, tento humel. To až boli. To je 32 tam. Tak to som si všimol. Já už jsem nevím. Ať mi tam pomůže pan. No, konečne zásah. Je z česky. Choďte, potlačte to tam. Choď. Stáďte sa, presunte sem, aspoň budete môcť z týchto tu strieľať. Máme tady i Typa. No dobre, tak to je ešte výhoda. Najlepšie. Typy na dobrý, ten skoro všechno odrazí. Tak všetko neodrazí, lebo má papierový podvozok. Skoro všechno. Tak iba ak vieš bude ukázať. Ne, ale když se takhle jakoby nahne. To tak to si ešte potom proti nemu nehrá. Jsme zase po pancíři. Jsme nepostřelovali. Čo si ty myslíš, že to každý hráč teraz ako bude ovládať techniky, že ako hrať a ostatné? Neprorazil. Ježiši, potom střemš, že to dingne. Daj si pozor, oni sa už podľa mňa uvedomili títo, čo sú tuto. Takže si daj pozor, nechoď tam. Tady. Alebo dobre, strieľaj to. Len pozor, lebo... Aby sa tam nestiahol. T-30, Oh. pozor. Otačaj sa, aj podvozok. Aj podvozok na neho mám je.
Já vím, pozor na tu T-34. Jeden z našich Au, pásů jako kdybych je nic neříkal, jo. Tak ale ja to nemôžem strieľať, takže sa nečuduj. Nepřítel zasažen. To víš, teď stojí proti ním. Cuvni, ukryj sa. Můžeme pokračovat. Tak lebo ako opravy nemáš, ne? Ako... Tak ako... Teraz ti už sú na nič. Úplne cuvni ešte. Iba vyklukni, keď bude ozaj treba, že vystreliť. Nič viacej. Tady má krásný místečko. Nepresnadil. Sa nedá hrať. No teraz. Vycúvni trochu. No, poď. Už sa neboj. Už jde. No ale teraz už nemusíš ísť na teba mierí. No teraz už poď, už je po ňom. Poď. Běž do. Nestihneš. No to. No ja som nedal takmer žiaden damage, ani jeden kill. Já jsem dal Ty, toho čo slušně. to je? Jsem dal nejméně 1500. No len vtedy si sa nemusel nechať nastrieľať, vieš, ty si tam tak blbo No, vstal. že já jsem měl prostě no. Prostě to nevíš hrát. No to určitě, berte, pak jen udělej. No tak nehodil si, že už teraz to stopneme. To si říkal ty. Tak super. Tam ještě jednu hru. A pak to stopneme. No, Trajeska, to je až príliš veľa na jednu bitku. no tak to bude sranda, ale. Tak není sranda, lebo potom máme o 3, no alebo o 2 potrebné tanky menej, chápeš? No a co, zase máme V větší výhodu. tom to trvá. Zase máme tak- větší výhodu pro artily. Tak nemáš väčšiu výhodu, keď zomreš v prvej sekunde, tak to je, vieš, na No čo já výhodu? nezomru, než jsem taková lama. Jako A ešte ku tomu. Ty si. největším lama mezi námi je mitralis, takže neč. Takže kam pojedeme? Kam Čo ja viem? Tak ja chodím stále tuto pod tomto brehu. Tak chtěl jít. No tak, mitralis pojede na druhou stranu. Ty máš 100% posádku? Ešte nie. Tak s týmto, čo chodím 2-3 bitky denne, tak čo si myslíš? Že budem mať stovku na posadke? Chtěl bych si třeba jako počkat na svého kamaráda. Doženieš ma, neboj sa. Tady dám čáru jako obrovskou. Ještě úplně rovnou. To já už vidím, že tam spadnu dovnitř, do té vody. Čekaj, že to bude koukat. Pojď nějak se spát, tam mám vykoupím. Proč takhle jde vyzešný? Toto je tako ten tunel. Joj, kurník. Nie. Ty kokso. Ty si lama. Ty kokso, ja... Wow. Ja som sa nepozeral. Ty si ale lama, ty Never vole. right when riding. Ty kokso. Já tam spadnu taky. Ja píšem a počas toho ešte spadnem. Tak ama nie som. Never right when riding. Som zabudol. Je tam já teda. No veď choď na ňu. Nesnajpí, choď, rozbehni. No to až tak, jaký už kolik tam bude. Ani jeden. To je ako, je tam ten Cromwell, sú 152. Dobre. No, tak vieš kam sa obrať? Sem do tej dedinky a dole pod tento útes. Au, Teď opraví. Nehneme se z místa. Ty si pako. jsi zapomněl. Pomozte mi! Ní. Tak to neprežiješ. Jeďme dál. A nie takto, jasné, že nie takto, choď. Já jsem jenom...
No, dobre, tak. Nechoď už smerom ku ním, otoč sa naspäť na základne. No, tak to je Tady už super. nemůžeme zůstat. Tak na 100% stade tu, Scout here. stade inde. No, kvůli tobě je to. No, určite. Blbě jsi mě navigoval. Ty si blbo riedil. Co Ber... Co ber? Tak jo. Ne, tak my už to končíme. Tak, už se s vámi loučíme, myslím, že to bylo dost. Nevím, jak dlouho natáčíme, ale to je snad jedno. Takže se s vámi loučíme, loučí se s vámi já, Kiss a Matěj. Čaute. A to dávejte lajky, odběry, budu rád, dávejte dislikey. A řekněte mi, co mám napravit. Alebo tak. Taktiež budeme točiť také tie strategy series o tom, ako hrať, možno. Takže máte sa na čo Spíš tešiť. ne, takže čaute.